jednak cymbálová muzika a tanečníci z folklorního souboru Vonica. Tanečníci tady ještě nejsou. Já bych toho využil a pozval bych jejich vedoucího snad. Peťo, mohl bys na chvilinku? Děkuju, že jsi zobtěžoval. Já bych to jenom s dovolením uvedl na pravou míru. Já nejsem vedoucí souboru. Já jsem jenom organizační vedoucí pro Česko a Slovensko. To je dost. No. Dneska je funkce. Já bych se chtěl jenom zeptat. Vonica 80. To je datum narození toho souboru anebo vedoucího souboru? No, kdybychom to dali podle narození vedoucího souboru, ta číslovka by byla hodně nižší, ale Vonica 80 je to podle toho, že tam jsou tanečníci, kteří aktivně tančili v souboru Vonica v 80. letech minulého století. Děkuju, dostatečné vysvětlení. No, ještě bych měl takovou jednu otázku. Zlín samozřejmě takové hraniční město v těch regionů Slovácko, Valašsko, snad i Haná, Zálesí. A viděl jsem program. V podstatě ten si bereme jako svůj základ. No a postupem času, kromě toho, že dělali ty písničky a tance z těch svých regionů v koncem 60. a začátkem 70. let, převládlo to Horňácko, které zase potom postupem času přešly v Kopanice. Čili ono se to tak prolíná, ale myslím si, že to Horňácko je pro nás pro všechny srdeční záležitost. Takže děkuji. Škoda, že nejsme na Horňácku, tam bývá zvykem titulovat jako ty vystupující. Já vím, že Okénka, když zpíval, tak se říkalo, pan řídící bude zpívat. Takže teď vám zatančí pan řídící a tanečníci z Vonice. Počkajte vy, chlapci, počkajte vy, chlapci, však vám bude jaksi, až budete nosit, až budete nosit cedule. Nebojte se, chlapci, na té vojně hladu, však už za Moravu, však už za Moravu, žita zelenajo. Thank you.
jak za oni s polem luali. Ja by mě to na trus, ja by mě to na trus, dělali, dělali. Jo,
Thank you.